všetci pohromadě! Maria, nesu velikou novinu! Nesu co tam říkáš, pošuku? Ale nám pěna! Povídám! Nesu velikou novinu. My jsme kamarádi všichni ze Staré Líšně a chtěli jsme něco dělat. Chtěli jsme navázat na nějakou líšenskou tradici. Tak jsme vlastně založili náš marvánek. A ten marvánek vlastně má odkaz na původní činoherní divadlo, které tady v té Líšni staré bylo. Že jí povídám, to je ostivá. Ta kačena je tak mladá, že vy jste mohla být její pravavička. Ovšané líšenští. Jsem přesvědčen o vaší náklonosti a cítím vaši bezmeznou náklonost. A vod jsem tady. A my už máme nastudovanou jednu krátkou pohádku o vodníkách, to jsme tak jako trošičku začali. A moje vize byla nahrát dlouhou hru činoherní, která teďko má premiéru a jmenuje se Jak se Líšeň stala slavnou a nepravda o Napoleonovi. Co to melete, Líšeňi, vy pelichary do dřeve? Co pak já jsem na vás když čekala? Pro vás já jsem nerostla. I kdybyste byl poslední na světě, tak mám žádnou hubičku nedám. Najdete si potěšení mezi tou vaší zdegenerovanou šlechtou. No tak to teda prdě, venko! Ty pelichane! No. Možná tak trošičku maliničko, jo. Ale šedivé, tak to teda ne! Jsem navázala na Josefa Trávnička, který mi vykládal tuto povídku o tom, že ten Napoleon tady v Líšni byl. Je nás zhruba 15 momentálně hrajících. Každý jsme do toho přinesli svoji myšlenku. Já jsem napsala základní scénář, základní slova a potom svoji invencí, když jsme byli na jevišti, každý se tam dodával ty svoje gegy. O, Marša, to je žrádlo. Velkou jako skříň. Nebo ty linka, jako od závodního koně. No tak úplně úžasno není. Ale oso, já musím si po tady téhle premiéře máme 3.3. novou pohádku budeme mít nastudovanou. A zase v prosinci nebo v listopadu novou divadelní hru Sherlock Holmes a ukradený marvánek.